TFT hraji již několikátým rokem, ale to, co vy nevíte, je, že jsem ne vždycky býval v Masteru. Vlastně, když jsem teďka začínal nově na YouTube, tak jsem začínal někde v Platině. V Platině jsem se jako tak jako poprvé zastavil a v té Platině jsem taky de facto aj přestal hrát před pár lety, když jsem měl pauzu. A dneska vám ukážu video, který jsem měl na předchozím kanále, snad zase tu 6 nebo něco takového, nevím, každopádně je to z roku 2021. Přiblížíme si, jak jsem dříve hrával a upřímně je to dost zajímavé. Takže odsutáme se na dva dvojce, protože TFTčko se mi nějak nenastartovalo, já jsem to nepochopil, dřív jsem, aspoň jsem se, že jsem měl dřív vlastně takovýhle problém. Hrajeme tři rošťáky. Nemusíte zoufat, nalevo můžete vidět mě starýho. Mě zajímalo, kolik mi v tady ten moment bylo, každopádně. Udělal jsem stejnou chybu na začátku tady toho videa a i na začátku tady toho videa před pár lety, že jsem měl prostě kameru moc namířenou nahoru a skoro jsem tam nebyl vidět, koukat. Nevadí, každopádně kamera byla úplně na špatném místě, kamera může být buď tady vpravo dole, nebo tady vlevo nahoře. Teďka tyhle trady jsou trošičku níž, tak si myslím, že by to snad šlo. Páně. Zajímá mě, jak to tady budeme hrát. Budeme tam hrát teda rošťáky, což pokud se nepletu, tak teďka mi tam přiletí jeden další rošťák. No, přiletěl mi tam jeden další rošťák a spojil se mi klet na dvojku, nebo co se stalo. Každopádně tyhle ty rošťáci fungovaly tak, že to byl, tam byl nějaký klet, tam byl nějaký ten Tekken, Zix a takhle, prostě tyhle ty šmejdi, a pokud se nepletu, tak vždycky po každém kole tam přiletěl jeden další, takže to bylo de facto jako takový jeden gold navíc. A já jsem tady ty rošťáky rád jel, když jsem se TFTčko učil. Rád jsem tam skládal Ginsu, Rageblady, anebo Archandělky. To bylo to, jak jsem dřív hrával. Oh, tak rošťáci pak vlastně vyskakovali z toho portálu. Z O1 níž Star Levelu, když jste je zabili. Jo, to je velmi zajímavé. Navíc, důležitý fakt, dřív jsem hrál tady tu hru v češtině. Já jsem to měl v češtině, ale pak jsem začal hrát lolko a říkal jsem si, že jestli chci dobré, já si to chci myslet vážně. Aspoň trošku, no, možná uvidíte, že půjdu pro špatuli teda. OK. Půjdu pro kapku, ale... Tak to bude asi blue buff, no jo. Jo, já jsem začal hrát i lolko dřív. A samozřejmě, když jsem začal hrát lolko, tak jsem chtěl být i nějakým stylem dobrý, jo. Takže jsem si říkal, že když už tam budu hrát, tak potřebuju přesně vědět, co se děje, protože třeba u tady těch rošťáků, tak tady bylo špatný to, že ten překlad nebyl vždycky úplně ideální, jak bych si přál. Tak rošťáci se nespawnovali. Není to jako ty jordlové. Jordlové se asi spawnovali každý kolo, že jo? Ale aj tak jsem to hrál rád. OK. Každopádně jsou to krásné vzpomínky. Nositelé Úsvitu, kavalerista, vykoupaný. Ježiš, tady to je ten set, který si pamatuju úplně nejvíc. To jsme úplně nejvíc mímovali. To bylo vykoupaný kavalerista, nebo zapomenutý kavalerista. Pak jsme z toho přejali a i v naší partě zapomenutý fotbalista, zapomenutý sportovec. Jsme říkali jednomu kamarádovi, který dřív chodil do naší školy, ale byl tlustý. Teďka už tlustý není, zapracoval na sobě, ale to jsem fakt čuměl. A přeju mu to. Ať vypadá líp prostě, ať maká. Každopádně, kavaleristi ty snižovali poškození, který jim bylo dáno, pokud se nepletu. Rošťáci fakt, co bylo, to bylo asi nějaký ten attack speed a pak, že skáčou z toho portálu. Podle mě to nebylo jenom tak, že tam byl asi ten attack speed jako jordlova basically casually mají jako často, velmi. Máme tady teda jako hezký okýnko, no. Byly tam mají nějaký ty zombíci. Tady ten moment už jsem začínal víc rozumět tomu, co se vlastně děje. Ježiš, já jsem miloval jezdit Syndru s vykoupanýma. Bože můj. Atrox u vykoupaných. A byl tam trash bráško. U zapomenutých rytířů. Ty vole. Yeah.
To se mi hodně líbilo, to se mi hodně líbilo. Tady popinu, popina bude asi taky rošťák. Dát tam rošťáky na štěrku, tak to by teda bylo asi lepší. Tak to mě zajímá, jestli popina byla taky rošťák. No jasně, že je. No tak jsem plný dement, nevadí. No. Je tam stejně nedám, prostě, já tam nedám. Já už jsem ji tam dal, dobrý. To mě zajímalo, jak to teďka zahraju, takže jsem na levelu 4, asi jsem neházel pro level, asi jsem neházel nic zatím do levelu, žádný spéčka, další syndra, šup, pryč, nechci být vykoupaný, zapomenutý hraničář. Bráško, to jsou vzpomínky. A jsme tady, co budeš dělat? Máš tady Tristanu, rošťáka dělostřelce, co uděláš? Ukaž se, Peťo. Prodáš kavaleristu, máš tady item, OK. No, jo. Tady si ještě můžu koupit tady toho týpka. Tak, pop. Perfektní. By the way, ptáte se, ty vole, mohlo smít pětkový úrok, což je největší úrok, proč si teď dal ty prachy pryč, protože mám ještě velikou šanci na komonky a taky fajn si je nazbírat takhle a přijít o tu jednu korunu, ale mít zásadně více hrdinů. Myslím si, že se to definitivně vyplatí možná i do 30. To už je diskutabilní, to OK, ale do té doby se to hodně vyplatí. Tak, teďka tam prásknu nejspíše Nautiluse, ať mám buff pěkně a místo Tristany tam dám tady pěkně Tekena, ale Tristana se mi dala na dvojku, tak na Tekena zatím kašlu, protože na něj nemám žádný item a dokud nemá tu knihu kouzel, tak je actually hodně na nic. Tak, aktuálně teďka čekáme, takže já si dojdu pro hroznový víno a stopnu to tady na chvilku. Tak, jsem tady. Takže teďka jsme vyhráli, což je v high, protože nám to zničilo lose streak a actually začnu uvažovat o tom, jak tady to obrátit, abychom začali vyhrávat. Tím pádem dám item sem a reflexní look, ten je na co dobrý. Ten by mohl být dobrý na poslední zašeptání, což bych mohl dát tady straně, takže to dám takhle. Tam jsou aspoň nějaký ty basic itemy. Tak, zkusím to takhle vylevelit. Asi už to líp neudělám. Je to na nic, když vyhrajete takhle prostředka lustríku, protože zainvestujete a tak jako popřemýšlíte, co vlastně můžete vylepšit a pak třeba znova prohrajete a jedete znova lustrík, ale už jste lepší a tak zase se vám brzo zruší, je to... TFTčka je hodně hra prostě... kde je spousta možností a většinou se nerozhodnete nikdy úplně správně, což je na tom právě, že to zajímavý, protože to není jednoduchý a člověk, i když zahraje všechno nejlíp, jak může, tak častokrát ho ta hra prostě podkopne mu nohy a sebere mu zem pod nohama, no. Takže, aktuálně. Přemýšlím, co by bylo asi lepší, jestli... Tohle. Tak, ať mám na Tekena, když tak útok. Útok, item. Počkáme si tady na tady ten zlatý item, jak je tady nahoře. Tam dostaneme zlatý item, vybereme si, pokud tam bude ten Mormelo, nebo jak se jmenuje, prostě to na Tekena. To jak to při každém použití speciálky jeho zapalíte nepřátelé, tak definitivně to uděláme s pomocí ještě tady toho opasku na životy. Tak. Hop. Pokud to tam bude, tak to nemusíme dělat, ať pádem můžu udělat rovnou rukavici tady a budeme už hledat i na druhý item, protože pak není jistota, co nám padne z druhých zlatých itemů, které budou až po kole, kdy už potom pak už jsou vždycky jenom spojený itemy. Takže asi tak. Nice. Tak dobrý. Tady to je zatím v pohodě. No, tak jste to viděli. To byl můj myšlenkový pochod před 2 roky. Jo, to mi bylo 16, když se podíváme, bylo to 23.10.2021, takže to bylo doopravdy přesně před 2 rokama nějaký drobný, takže mi bylo 16 let a dost hezky jsem přemýšlel vlastně nad tím vším. Dost hezky jsem byl schopen to komentovat, jsem upřímně dost příjemně překvapen. Můj komentář se o tolik až moc nezlepšil od té doby mi přijde. Jo, on tady, jo, ticho paní smrti, ok, rozumím. Moc se nezměnil můj komentář, ale jo, jsem příjemně překvapený, upřímně. Jo, všichni spojenci, no.
všichni spojenci budou mít to obranu proti crowd control efektům. Jako jsem se, nečekal jsem to. Nečekal jsem, že budu mít tak prostě sympatický, tak docela dobrý projev okolo hry. A docela dost se mi to líbí. Myslel jsem si, že jsem byl mnohem horší v té platině. Ale měl jsem základní věci, uměl jsem tam prorolovat trošku. Když bych to hrál tolik jako teďka, tak si myslím, že bych úplně v pohodě byl schopný taky se dostat do toho Master Grand Mastera, no. Jenom předtím jsem to prostě tolik nehrál a hrál jsem to hlavně pro zábavu. Nic mě nehnalo dopředu. Což je šílený, prostě jsem hrál jenom tak. OK. No, ale... O, co to je? By the way, nebyly tam žádný portály, nebyly tam žádný augmenty, byly namísto toho ty itemy. Augmenty byly až pak nová věc, něco v setu 7 nebo co, tady to je možná set 6. Pamatuju se jak snapyho, jak jsem na něj koukal, když tam měl tyhle ty nějaký zrůdný, nepočkej, to nebyly zrůdný, to byly fakt ještě předtím možná. Byly to tyhle ty. Já jsem na začátku tady toho setu podle mě ještě vůbec nechápal, jak to vlastně funguje, jak fungují ty traity, nechápal jsem vůbec nic. No, co teďka? Teďka bych doporučoval si udělat statika. A jo, ona jde pro čtyřková stage. Já jsem si myslel, že už je pětková stage. Tak teďka v tejto moment už tady roluju pro všechno, abych už měl na trojce, samozřejmě. No, zastavím na 50, nebo? Oh, je to tam. Tady Zixe na maxu, ten máme ještě kledíte. Celkově dost se mi to líbí, jsem upřímně dost příjemně překvapen, ale já jsem byl vždycky napřed oproti ostatním lidem, co se týče jakoby oproti vrstevníkům, co se týče nějakého, co se týče jako všeho, takže se troufnu říct, že to, že jsem teďka, že to, že jsem 16 letech dokázal tak hezky komentovat a takhle hezky udělat nějakou tu linii toho videa, vůbec nepřekvapuje. To je něco, to je to, co v čem já jsem vynikal zase, ostatní vynikali zase v něčem jiném a jsem byl schopný dělat to. Dost dobrý, mám to rád, jo. Jsem příjemně překvapený. Teďka dostaneme na 4 dvojce, co? Kajtem. To bude tam kajtem, ne, ty vole. Yeah. Oh. To je vlastně taky pravda, například tam v okruhu dvou těch sníží rychlost a on tam Tekken tam naběhne mezi ostatní. Úplně šílený. Tak teďka vznikaly všechny ty přezdívky těch čempionů, když jsem byl v tom setu. Tekken neboli Kenen. Mimochodem tohleto video je vzito z mého starého YouTube kanálu, který teď opět renovuji. Protože mám jeden kanál na TFT, tak na ostatní věci a vyblbnutí mi zbývá ten kanál druhý. Takže jestli vás zajímá Minecraft videa, který mají velmi zajímavý příběh, za který se vám můžu zaručit, nebo nějaký další možná recenze, nebo něco z života, třeba tady jsme dankovali s chlebem, budou tam mají nějaký videjka o běhání, tak definitivně běžte sem. A když nestreamuju na mém YouTube kanále, tak většinou streamuju na tady tom YouTube kanále. Já jakoby vždycky to zapnu na TFTčka na jednom a pak dodělám na Minecraftu na druhém, takže dejte odběr a buďte up to date. Dík. Pak tam je klad, no pro klada nic nemám. Jo, no, přemýšlím. Říkal jsem Tristaně Tristrana, jestli jste si toho všimli, to je velmi zajímavý detail. Dobrý, no. Každopádně vyhrál jsem. Tady ten moment zase rolu, je tady pancířovej sekáč. A ten pancířovec, tak ten se tam pak jel, ten Jax, a Jax se jel předtím s attack speedem, nebo nevím s čím, a prostě tam neustále jel s tím kladivem, a neustále se zrychloval. To bylo na něm velmi zajímavé v tady ten set. Ještě tam mám Niko, na to nesmíte zapomínat, Niko dřív vypadalo takhle a jmenovalo se to myslím jinak než Niko's Help. Bylo to, jo já nevím, asi na to nespomenu. Ale teďka můžete věnovat pozornost tomu, že já jsem měl na popině už od začátku vestu a já jsem se ten item nepokusil vůbec spojovat. Zároveň mám taky attack speed na Tristaně a moc jsem asi chtěl specifické itemy. Oh,
chtěl jsem Morello, právě proto tady na to poukazuju, proto jsem se také nechával dlouho tu rodku, než jsem ji spojil v Chabot Kampletu, ale nakonec jsem si říkal, že to přece jen bude lepší dát to na, jak se jmenoval, to je Sonic, to není Tekken, to není, jo, Klet? Ne, Klet, ježiš, já nevím. předtím byla Five Costa, je ven, a máme tady i Garena, což je ten nositel světla a se rytíř, předpokládám. No jasně, že si jdu pro Gwen, okej. Bráško, Gwen se mi líbila už i předtím, koukám. Jako, je to velmi, velmi dobrý champ, rád s ním hraju. Když se na to mrkne, máme tady další. Hele, neživej a Mystic. Takže Mystic, okej. Když se tady na to mrkneme, tak tady máme na dvojku toho rytíře, nevím jak se teďka jmenuje, na to jsem zapomněl, lol. Dřív ty itemy zůstávaly na těch čempech jednotlivých. Já jsem dal pryč Kleda. Můžete se všechno toho detailu, že dřív ty itemy zůstávaly na čempech. Jak já jsem vzal tu Gwen s tím itemem, tak jej musím prodat, pokud chci ten její item. Což je... Je to úplně v pohodě, jo, ale... Dřív se takhle prostě muselo hrát. Se takhle prostě hrálo. Máme popinu na trojku a v tady ten moment už tady jenom něco dosadím. Čarotvůrce klidně. Nevím, pro co tady roluju. Teďka už jsem docela fresh, mám tam všechno relativně na maxu. Možná pro šestýho rošťáka, ale já fakt nevím, kdo by mohl být šestý rošťák. Každopádně dřív jsem měl i jinéčí formaci týmu. Můžete si všimnout, že jsem kladl důraz na to, aby byly okolo sebe ty jednotlivý čempové, aby byly u sebe, nevím. Proč vlastně, nebyl tam žádný specifický důvod na to. Asi jsem důvěřoval tomu, že tady ten placement těch hrdinů je prostě lepší. Bez žádného hlubšího důvodu. Což se dá respektovat. Kdybych začínáme to tady hezky obracet, mám 26 HPček a ostatní začíná padat na HPčkách taky. Zix dal hezký damage, ale Klet taky, koukám, že ty glavky, které na něm jsou, na Kledoj, tak mu dost pomohly. A vidíme, co dostaneme z této tý džungle teda. By the way, dostali jsme teďka na výběr několika item. Já jsem to chtěl zpomalit víckrát. Dřív tady ten item fungoval tak, že se stakoval. To znamená, že když jste měli minus 25% rychlosti a pak znova, tak to bylo minus 50% rychlosti a byly už extrémně pomalý. Jeho gauntlet na Tristanu, proč? Já absolutně jsem nevěděl, jak to asi funguje. Tam, což zajímavé. Já jsem hledal, myslím, Jaxe a Jax byl ten poslední champ, kterýho jsem fakt hodně chtěl najít. Můžete si všimnout, že tam ani není vidět celý shop, ani tam nebyl vidět jeden item, pokud se nepletu, který jsem si tam mohl vybrat z těch pěti. Taky jste tam mohli vidět Anděla Strážného, což bylo z meče a z armoru, což je teď Last Whisper, ne? Ne, jo, je to Last Whisper. Jo, myslím, že jo. No, prostě ten plášť, který vás na 60% HPčkách na chvilku jako zneviditelní pro útoky soupeře, tak to dřív byl Archanděl Strážní, což znamená, že vy když jste jenom chcípli, tak jste se znovu uživili se 400 HPčkama, a když to bylo Radiant, tak myslím, že s 800. Máme tady Relku, myslím, že se tak jmenovala, nevím, v té době už tam to sloupu nebyla. Já jsem to nesíl přičas, bohužel. Pádně vzhledem k tomu, že jsme tam Rel, tak tam má kavaleristy, máme tam pancířové, protože tam je i s tím Nautilusem, což je taky pancířový, také tam je ještě rytíř, který, no vlastně rytíř, který tam předtím, jenom tyhle ty dva se nám přidali, ale rád bych tam měl pancéřové, to se dříve takhle jezdilo, že jste tam dávali pancéřové na brnění, bylo to velmi populární, bylo to nejjednodušší, co tam můžete dát na full fill do toho vašeho kompu, a zároveň si můžete všimnout, že support itemy dříve vlastně vůbec neexistovaly, viděli jste tam Locket of Solary, který byl item, nebo normálně item, byl to Radiant item, fakt to dřív byl support item ještě, jestli si to teda někdo nepamatujete.
Tyhle ty pancířoví čempové byly velmi často na Fulfill, zároveň také ty kavaleristi. Často jste tam měli nějakého kavaleristu v kompu, tak jste k němu strčili relku a pak už jste k němu mohli strčit a ještě něco dalšího. Tím pádem trošičku stabilizovat váš komp. 26 HPček, dřív se hrál bez straight, bez augmentů, protože ty hry padaly trošku jinak. Přemýšlím, jestli byly rychlejší nebo pomalejší, spíš asi... Záleží, no, ale spíš byly asi trošku pomalejší, protože ty traity, oni přeci jen vám dodávají nějakou sílu navíc a čím silnější váš komp je, tak tím... Když asi budete házet levely a celkově takhle, tak dává smysl, že budete dostávat více damage od druhý. Zároveň tady nebyly žádný healovací augment. Vidíte, mám čtyřkový min streak a 26 HPček, sundal jsem Spitfire 1493. To bylo nějak 14 něco, tyjo, to byl ten. Ne, já to asi nebudu vytahovat, to asi není moc chytrý, tady nevím, to bude nevím. Máme tady pancířový emblem, OK, tak to už asi vím, pro co půjdu. Pak tady máme emblem ještě nositele světla. Předpokládám, že teďka by byl nejlepší play hodit level a dát tam 6. ručťáka. Ale máme ho tady, máme tady rošťáka, který se kupoval za HPčka, což byla velmi zajímavá mechanika, pokud se nepletu, tady ten champ měl trade. Krutý, nevím jak se jmenoval, teďka to asi ukážu. Má na sobě velmi špatný item, má na sobě Bramble Vest. Jak se jmenoval? Krutý, ano, a rošťáka kouzelní. A to, že tam má to krutý, tak to znamená, no myslím, že jo, tak to znamená, že jste ho nakupovali za 6 HPček, myslím, a nemohli jste ho nakoupit za goldy. Takže to byla zbrusunová mechanika. A velmi, velmi sympatická, dost se mi to líbí. Nečinná pomoc. Níčinná pomoc asi, ne. Nečinná pomoc, asi myslím, že to je asi dřív nečinná pomoc. Ne? Každopádně také tam vidíte u mého oponenta, že tam má karmu. Karma byla, pokud se nepletu, porkost unita, na kterou se skládala stejná dneska. Pak tam byl ještě ten, jak tam vyvolává tu sedmi krásku, tak se to fakt jmenovalo, nevím jak se to jmenuje, ale... Se ten týpek, co tam, co takový ten, takový to dřívko, co tam takhle dělá ty věci, tak to vyvolával a byl to kouzelník, co si pamatuju. Takže jsem použil nečinnou pomoc, nebo níčinnou pomoc, teďka už vím, že to není moc nečinná pomoc, protože tam jsou dvě Ečka. Dřív ten můj placement byl trošičku awkward, nevím proč, ale... Clueless. Já jsem na to... A teď mám úrok dokonce. Tak, pecké. Tak, tady si udělám takhle tři. To si postavím. Nice. Takhle nějak by to mělo asi nejlépe fungovat. Tak, perfektní. Já jsem spokojený. Mám tady krutý šampioni, touží potom, aby se si ocitl. Nebo ještě sami proti přesně jednomu zbývajícímu nepříteli. Aha. To je zajímavý, takže on má asi týmu nějaký boost, když je na bojišti už jenom sám. No. Jo, šel jsem pryč. Každopádně, vysvětloval jsem tady schopnost Lulu. A Lulu, to je velmi zajímavé, že ona udělala nějaký kočky, nebo očaruje 4 nejbližší jednotky očarování získají. Nebo něco, bys nějak úplně na nějaký kočky, nebo co. A pak jsou úplně neškodní. Jinak vidíte tady Radiant, tu potvůrku, která tam vyskočí. Zizirotka, nevím. A docela dost se mi daří, no. Takže to vypadá na slibný konec a třeba to aj otočím. Vzal jsem dračího obnovovače opatrovníka s rošťák emblémem. A byl jsem z toho úplně na větvi. To znamená, že jsem vzal rošťák emblem, dal jsem ho na ní. Někoho, jo, jako to je úplně jedno, nebylo to nějak podstatný, jako jsem ho dal. Na Nautila. A teďka tady točím, ani nevím pro co. Mám tady týma, přemýšlím, jestli ho nakoupím, ne, nenakoupím, kašlu na to. Arilka na dvojku,
Chceš to fakt lokovat? Nechceš spíš prodat tu Lulu, bráško? By the way, jestli jste si užili dnešní videjko, definitivně doporučuji nechat like, nechat koment a když tak aj odběros. A už se chýlíme ke konci. Já vám něco málo prozradím, tady tu hru nakonec vyhraju. Viděli jste, jak se hrálo předtím. Oh boy. Takže se mějte moc hezky a užívejte. A nezapomínejte, historie je moc hezká věc, pokud vám to nevleze do hlavy. Pokud nežijete jenom v minulosti, tak minulost může být vaši zbraní. A naopak, můžu vás sundat, jestli si ji budete připouštět až moc. Proto doporučuji často vzpomínat na to, odkud jste, odkud přicházíte, jaký jste dřív byli a vycházet z toho pro váš dnešní appearance, když půjdete ven. Vzpomeňte se na to, jaký to bylo dřív třeba, co vám dělalo radost a zkuste to udělat třeba znova ještě jednou. Já jsem dneska měl velikou radost toho, že jsem se mohl zazpomínat z toho, jak jsem se dřív cítil u Teamfight Tactics, jak jsem dřív přemýšlel o Teamfight Tactics a ukázat vám to. To se moc hezky. To je za to vše. Dívejte. Čau, čau.